Dovolte mi posloužit vám zase třemi momenty. Tu první poznámku bych možná nazval praktičností víry. Nevím, jestli jste zkoušeli někdy přečíst celý Starý zákon, ale jsou tam takové knihy jako třeba Levitikus nebo Numeri a to člověk čte a říká si, páni, tolik přikázání, které ovlivňují takové maličkosti. Má to vůbec cenu mít v Božím slově? Ale myslím, že to velmi patří do Bible, protože nás to může učit jedné veliké snaze, kterou tedy Židé rozhodně měli nebo mají, a to, aby ta jejich víra skutečně proměnila jejich každodenní život. Aby to nebylo něco odděleného, co je jenom někde v chrámě, ale aby se to propsalo do jejich každodennosti. A k tomu vlastně míří i to dnešní první čtení a potom vlastně i svatý Pavel Solunianům, ale můžeme vidět hlavně tedy ten úryvek ze Starého zákona. Tam se přece jednají nebo řeší takové detaily, jako že tedy někomu půjčím peníze, on mi za to dá svůj plášť. A já večer mám přemýšlet nad tím, že sice mám právo ho mít, ten plášť, protože on mi ty peníze pořád nevrací, ale v čem bude spát, tak mu ho musím vrátit, protože s ním mám soucit. A když jsme pozorní, tak vlastně, co tam ten zákonodárce dělá, nebo co tam to písmo dělá? Vedle takových těch našich pravidel, vedle těch našich práv, najednou staví něco, co to trochu komplikuje, co to nějak staví ještě do jiného světla. Ano, máš na to právo, ale na druhou stranu zkus se na to podívat očima toho, kdo tu přikrývku nebude mít. A proč? Proč tady to je? Ty motivy tam jsou v podstatě dva. Jednak já jsem Bůh soucitný, to znamená, já se takhle dívám na člověka. A ten druhý moment je takový moment zkušenosti. Když si to zažil sám, ty sám si byl uprchlíkem, migrantem, tedy snaž se přistěhoval se migranty, kteří k tobě přichází, o ně dobrým způsobem pečovat. Ne protože na to mají právo, ale protože jsi soucitný. A tak dneska nechci si vzít nějakou jednotlivost, ale spíš chci, abychom zakusili, že víra staví takové ty naše pravidla, ty věci, které nám pomáhají s tím být prostě hotový, tohle je můj pozemek, takže tečka, tady to jsou moje peníze, tečka, tak nám najednou neříká přesně, jak je máme používat. Tam není napsáno, nech se obrat od chudáka, nech se okrást, ne, ale spíš do všeho, co děláš, do toho, jak přemýšlíš o svém majetku, o svých stazích, nech promlouvat víru. A to mi přijde, že s tím nikdy nebudeme u konce a zve nás to k veliké práci, k velikému promyšlení, kdy ta naše zbožnost se najednou propíjí do toho, jak volíme, jak pečujeme o svůj majetek, peníze a tak dál. Jak vnímáme třeba války, mír a další věci. Končíme teďka první část synody o synodalitě a vlastně mě překvapilo, jak tam tyto sociální otázky nebo právě vztah k uprchlíkům, jak se tam vlastně hodně řeší. A my to neřešíme jenom právě z nějakého takového rychlého etického hlediska, tohle je dobře, tohle je špatně. Ale my prožíváme hloubku víry, prožíváme to, že za celým naším životem je Bůh a toto neseme do světa, který prostě nějak složitý je nějak ve válkách, je nějak v migraci a křesťané nestojí stranou toho, ale vnáší do těch všech světových otázek, do otázek toho, jak vycházím se svým sousedem, tak nějakým způsobem se snaží vnášet víru. A tak si tam můžu během modlitby, třeba při této mši svaté, nebo vůbec dneska, třeba odpoledne, večer, tak si tam můžu probrat ty své věci. Možná v nějaké hádce, ano, mám pravdu, ale pane, nauč mě soucitu, nauč mě tomu, abych to dokázal vidět i z druhé strany. Aby to mé rozhodnutí praktické, jak s tímhle konkrétním člověkem budu dál vycházet, bylo Boží. Druhá poznámka, mně se to nějak spojuje se zkušeností, kterou taky možná máte, nevím, když člověk udělá nějaký dopravní přestupek,
jede třeba někde rychle, pak ho zastaví policie a vlastně asi to tak mají rádi, se zeptají, tak pane řidiči, co jste udělal špatného? A to všichni ví, že jo, nebo já to vím stejně jako ten policajt, že jsem jel rychle. Je ta otázka nesmírně trapná. Člověk neví, jestli teda má odpovídat, nebo nemá, nebo co teda vlastně má dělat. A tak mě to přivádí na přemýšlení o tom, že do naší lidské výbavy a do našich mezilidských vztahů patří ten zajímavý fenomén, kterým jsou otázky. Vlastně přemýšlím, jestli otázka může být neutrální. Otázka nese mnohem víc než těch několik slov, které se nějak k sobě dají a zakončí se to potom otazníkem. Jsou otázky, které nás opravdu uvádí do trapnosti, do úzkých, jak které vidíme v tom dnešním evangeliu. Farizej, znalec zákona, který si to promyslí a který tu otázku položí tak, aby se Ježíš cítil v úzkých, tedy trapně, jako má ten policajt nade mnou nějakou převahu. Známe to možná ze školy, kdy se nás učitel ptá s přáním, aby poznal, co nevíme. Takové otázky jsou velmi nepříjemné, ale určitě známe také otázky takové chladné. Někdo se nás na něco zeptá a my cítíme, že mu je to úplně jedno, co říkáme. To potom tu konverzaci vede do takové chladu. Ale známe také, bych řekl, otázky hřejivé, které nám někdo dá a my úplně roztajeme, my se otevíráme, my najednou začneme vyprávět. Mám jednoho člověka, ke kterému čas od času chodím k duchovnímu doprovázení a už jsem mu to i říkal, ty mě vlastně doprovázíš svými otázkami. Ty máš velký dar se vždycky zeptat tak, že ve mně se stane něco, co mě vlastně posune dál. A tak v tomto druhém tématu nás chci povzbudit, abychom si promysleli naše otázky. Jak se ptáme? Možná taky neseme různé zranění, kdy se nás někdo pořád na něco znova doptává, nám je to trapné, nebo nás to nějak zraňuje, tak už ho raději ani nepotkáváme, nezvedáme telefon, protože se mě zase bude ptát. Můžeme to rozšířit, jak se jako církev umíme ptát. Jaké otázky dáváme společnosti mladým lidem, kteří přichází. Jaké věci si umíme klást otázky mezi sebou. Jsme prostředím, kde žádná otázka není špatně, kdy se můžu zeptat na to, co mi není jasné. A nebo možná jsou v mém životě lidé, který bych se mohl doptat a vlastně se mi do toho nějak nechce. A nebo mám ve svém životě já nějaké okamžiky, kde je mi smutno, jsem sám. Potřeboval bych, aby se mě někdo zeptal, jak se mám, jestli něco nepotřebuji a nikdo nepřichází. Taky Ježíš se dost často ptá. Dost často přichází k člověku a ptá se, chceš být zdrav, co pro tebe můžu udělat, věříš tomu? A pod těmi Ježíšovými otázkami člověk skutečně roste, kvete, osvobozuje se, staví ho to znovu na další cestu. Na co se mě asi ptá Bůh? Na co bych se chtěl zeptat Boha? Ježíš se také ptá Otce, proč jsi mě opustil? A další otázky. Tak tohle nechat nějak prozářit Bohem. Kde je to nějak bolavé? Kde třeba bych potřeboval víc odvahy? A kde naopak třeba se skutečně ptám druhého a vím, že mu to pomáhá? A nebo s vděčností, kde se mě někdo poslední dobou na něco zeptal a mě to nějak dál posunul? A ta třetí rovina, jenom kratoučce, ta Ježíšova odpověď na otázku, tedy po největším přikázání, tak ano, Ježíš tam mluví o lásce k Bohu, hned potom ale řekne, že ta druhé přikázání je podobné, láska k bližnímu, ale i v této druhé odpovědi, se najednou objevuje ještě třetí věc, a to je láska ke mně. Miluj svého bližního jako sám sebe. A tak v té odpovědi se ukazuje takový trojúhelník, který ano, co je na tom nového, to známe dobře, ale mám ho hodně rád, nejenom proto, že to tady říká Ježíš, ale velmi prakticky ve svém mládí jsem to poznal skrz scouting, vztah k Bohu, nebo láska k Bohu, láska k druhým, láska k sobě. A Ježíš tím, jak to propojuje v té jedné odpovědi, tak vlastně ukazuje, že se tyto tři póly, tyto tři osy života velmi potřebují a velmi inspirují, uzdravují také. Kdykoliv tam je jenom jedno, nebo převažuje jedno, tak je malér. Není se mnou k vydržení
a zraňuji tím sebe i druhé. Když si příliš miluji sebe na úkor vztahu k Bohu, vztahu k druhým, tak jsem prostě sebestředný sobec, ješita, který se propadá do hrozné samoty a ještě tím otravuje druhé. Pokud je tam láska k druhým, ale zapomínám na sebe a na vztah k Bohu, tak je to taková ta horečná činnost pro druhého, kdy ale vyhořím, kdy prostě nějak cítím, že to není zdravé, že to je na dluh a zase s takovým člověkem není k vydržení. A pokud nenávidím druhé, pokud vlastně mám výhrady neustále ke všem a nějak to tak překryji do zbožnosti, napřemaluji to zbožnými frázemi a udělám z toho bohoslužbu, tak je to taky vlastně nějakým způsobem úchylné, uchýlené. To znamená, mám pečovat o všechno, o tyto tři roviny. Normální je tam mít nějaké defekty a jedno uzdravuje druhé. Já na samotný závěr bych rád zmínil to poslední, tedy vztah k sobě, protože aniž bych tady chtěl teď vytahovat nějaké důvěrnosti, ale vlastně znovu a znovu při různých duchovních doprovázení a při zpovědích možná je dobré čas od času to říci. Vlastně to není vůbec snadná věc mít rád sám sebe. A je úplně normální s tím mít problémy. A netýká se to jenom pubertálních dětí a v 18 letech udělám tečku za svým sebepřijetím a sebepoznáním, ne. Mnohdy mi u mě doma není dobře. Je tam nějak teskno nebo něco mi tam vadí, mám strach být sám sebou. Tady navazuju na to, co jsem říkal na začátku mše svaté. A tak možná to třetí téma, které můžeme dát do této mše svaté, je právě veliká vděčnost za to, kým jsem, jaký jsem. Ne narcistní, že se tak nějak jako zhlédnu sám v sobě. Ale pokora také není to, že si nevážím sám v sobě. Je na to krásné duchovní cvičení nebo duchovní meditace, modlitba, kdy prozímám nad tím, jak mě Bůh tvoří, jakou si dal se mnou záležet, že mě vytváří jako umělecké dílo, jako jedinečného člověka. Jakoby se opalovat v tomto, nahřívat v tomto, vážit si sám sebe. Mít se skutečně rád vědět, že jsem jedinečný vzácný člověk. A z toho můžu nějak rozkvést dál. Když chci překročit sám sebe, nebo zapomenout sám sebe, nebo ztratit sám sebe, jak říká Ježíš, tak ale musím vědět svoji hodnotu. To není tak, že si prostě sám sebe nevážím. A nikdy s tím nejsme hotoví. Můžu to nějak zvládat, pak přijde nemoc a je pro mě těžké třeba nechat se obsluhovat druhým člověkem, protože to sám nezvládám. Takže to jsou další a další kapitoly i ve stáří, až k poslednímu výdechu. Přijmout sám sebe, mít se rád, vidět ve svém životě velké boží obdarování.